Jo, já vás tady vítám, vážení diváci, odběratele, příznivci tohoto kanálu. Tebe vítám, Radku, taky. Tady zase s Irene Valhovář uděláme pár speciálů. Když už jsme tady, protože Radek je taky vášnivý sběratel zbraní, jako já a zbytek našich kluků. A myslím si, že Radek nám může nabídnout ještě něco, co my nemáme. A možná bychom i chtěli teda, protože ten Vektor je báječný. Ty Mac desítky ve dvou musí být sranda. Ale budeme to pěkně po pořádku. Začneme s těma hele, dvěma 45-kama od Army. Jsou nějaké označení R32, 33, záleží střenky, světlovodný mířidlo a tady jsou jenom tečky teda. Kvér je to jako 45, Colt 911. Radku, co ty? Ty to jsou vlastně tvoje zbraně. Co ty mi k tomu můžeš říct? Tak, mám je určený především na arénu, kdy běhám s odstřelovací puškou. Potřebuji být v budově mobilní, takže pušku hodím na záda. Vezmu jednu nebo obě do rukou. A člověk to projde tu budovu, má šanci díky vlastně i zvětšeným zásobníkům, který do té zbraně mám, tak vlastně dochází zvýšení kapacity z 25 na 30 rán. Takže vlastně, co si můžeme povědět? Rozdíl pěti kůliček dělá hodně, to jsme se shodli oba. Ano. To jako to je znát. Kolikrát se stane, že běhnete, máte poslední ránu, vystřelíte a ende. Tak. Nepřítel jde po vás. Tak, díky tomu pěti ranám aspoň mám šanci nějak utéct, dostat se někam jinam. Za mě, já jsem tady ten kvér měl taky kdysi, odehrál jsem s ním asi 3 sezóny. Ta firma to dělá docela jako pěkně, je to precizně zpracované tělo. Jsou, neříkám, není to topka, jsou lepší, ale cenově rozumný, pěkný, šlape ten kvér. Shodli jsme se s Radkem na tom, že do plynovek nemá cenu ani kupovat upgrade, protože to dáte upgrade za upgrade 5000 a funguje to úplně stejně. Je to úplně stejné. Je to stejný. Dobře, třeba vyměnit hop-up gumu, vyměnit nějaké těsnění, jasně, aby to líp těsnilo, mělo to trošku jasně lepší tlak, ale nic víc nedělá. Možná nějaká pružinka úderníku kvůli silnějšímu plynu, pokud budete používat red gas, tak green gas, tak vlastně propylen různě. Mě tady u těch koutů zaujaly ty dva tlumiče, jak jsou tvarovaný. Pak jsme tady ukázal vlastně, že je tady i aretace, aby to bylo fakt svislé. K tady těm koutům je vždycky potřeba přechodku na tlumič, prostě je tady závit, takže tu přechodku vždycky koupíte, musíte ji potřebovat. U těchto zbraní ji dostanete automaticky. Už je automaticky, jo. Výrobce ji dodává asi 4 velikosti podle různých tlumičů. Takže máte doma rovnou 4 ty různý redukce. Tak to je super. Já jsem to tenkrát kupoval ještě bez. Teď jestli už se to dodává s tím, tak je to pecka. Takže já si myslím, že tyhle ty dva query, takhle jak vypadají, tady ten je teda hodně těžší s tím tlumičem. I s tou baterkou, jako je to trošku znát, ale furt je to 45 pěkná. Pěkný, dá se s ním nádherně projít celá hra. Dáš to k tomu tlumiči? Ať to tam sedne, vole. Neseri tala, kámo, jdu dát grafika, kurva. Jo. No, dobrý. Tak jo. Tak já se s váma loučím, vážení obdělatelé. Radku, s tebou se taky loučím. A uvidíme se ještě u dalších dvou pořadů, který tady sedeme tady z těch ostatních zbraní. Tak jo.